Dva urbexeři se vydávají do lesní oblasti, když se z ničeho nic objeví žena s velmi podivným chováním. Cože? Viděla jsi mé další dva společníky? Viděli jsme tvoje další dva kluky? Ne. Měli by tu někde být. Ne, tímto směrem bychom jít neměli. Ne? Ne, nechceme ho poznat. A co kdyby ne? Nevím. Nejprve to vypadá jen jako zmatený člověk, ale všechno se změní, když zmíní další dva muže, kteří na ně údajně čekají dál po cestě. A tady se situace začne opravdu zdát nebezpečná. Co to bylo? Ne. Nevím, pane bože. Jsem tady a procházím lesem. Je to ona? Ano, pojď, pořád slyším praskání. Kluci se snaží vzdálit, ale začnou slyšet lámání větví a kroky mezi stromy, jako by se kolem nich někdo další pohyboval. Žena dál křičí, zatímco oni se dostanou ke svému autu. Někteří lidé si myslí, že to byla jasná past, zatímco jiní mluví o obyčejném špatném vtipu. Řekni mi, co si myslíš, že se tam dělo ty? Toto video bylo zveřejněno na TikToku osobou, která tvrdila, že ve svém domě ve Spojených státech zažívá podivné jevy. Z tohoto důvodu se rozhodl natáčet, zatímco se modlil a snažil se zaznamenat, co se děje, když nikdo jiný není na blízku. Ve jménu Otce, Syna i Ducha Svatého. Prosím tě, abys tu byl se mnou, když se modlím. Otče, můžeš sem prosím přijít? Aktivita už začíná, prosím, pojď sem. Ve jménu Otce, Syna a Ducha Svatého tě žádám, opusť okamžitě tento dům. Žádám tě, abys teď opustil tento dům. Ve jménu Otce, Syna i Ducha Svatého. Otče, můžeš sem teď přijít? Děje se to právě teď. Ve jménu Otce, Syna i Ducha Svatého. Ale musím odsud odejít. Ne. Nejdřív se nic neděje, ale pak najednou spadne v kuchyni tác. Majitel zůstane paralyzovaný a hned poté se dveře lednice začnou pomalu otevírat, jako by je někdo neviditelný tlačil zevnitř. A když už se zdá, že to je víc než dost, židle se začne sama posouvat po podlaze, aniž by se jí někdo dotkl. Pohyb je pomalý, těžký, až příliš záměrný na to, aby šlo o obyčejnou náhodu. Někteří mluvili o nitích, střihu nebo dokonce o montáži. Jiní si myslí, že jde o jasný poltergeist. Ale kdyby se tohle dělo ve tvé vlastní kuchyni, řekni mi, co bys udělal. Zůstal bys natáčet, nebo bys utekl? Jedna matka si začala všímat, že její malá dcera, Evelyn, se neustále dívá do tmavého rohu svého pokoje, jako by tam někdo stál. Nejdřív si myslela, že je to jen dívčina představivost. Nic neobvyklého. Ale jedné noci, když si doma povídali, řekla dívka něco, co její matku úplně zaskočilo. S kým to mluvíš? S kým to mluvíš? Apple? Ne, Apple. S kým to mluvíš? Evelyn, s kým to mluvíš? S kým to mluvíš? Pozorně poslouchej rozhovor. Matka se několikrát ptá, s kým mluvíš? A Evelyn odpovídá, že je to strýc její maminky. Kdo je tam? Problém je, že strýc zemřel už dávno. Někteří tvrdí, že lze slyšet podivný zvuk, jako by přicházel z něčeho, co není vidět.
Dodnes nikdo neví, na co se Evelyn vlastně dívala. Napiš mi do komentářů, jestli ten zvuk slyšíš i ty. Co to sakra? Je tohle skutečné? Co to sakra je? Proč se tohle děje na téhle škole? Prosím, řekni mi, že to není mrtvola. Ahoj. Ahoj. Hej, jsou tu kulky. Hej. V únoru 2024 vstoupil průzkumník Urbex Hill do opuštěné školy v Clevelandu, Ohio. Místo s poměrně těžkou historií. Sotva začal svou prohlídku. Všiml si, že předmět, který dříve neblokoval dveře, teď vypadá, že byl přesunut. Počkej chvíli, takhle to předtím nebylo. Halo? Halo? Dobře. Nepamatuji si, jestli to takhle bylo i dřív nebo ne. Možná ano, možná začínám šílet. Nepamatuji si to. Tady to divně páchne. Ve skutečnosti je trochu děsivé to vidět. Je tam napsáno, nevím kam jít. Díry po kulkách v celém tom skle. Někdo tady střílel. Podívej se na to. Vzduch je tady toxický, poznal jsem to. Tady vzadu to divně páchne. Jako když někdo vaří. Jak postupuje dál, nachází sklo s dírami po kulkách, zjevně nedávno odložené boty a dokonce i slovo help napsané v jedné části budovy. Co to říká? Help. Přiznám se, je to trochu děsivé. Nic. Nějaké boty tam vzadu. Ale to nejhorší přijde, když objeví tmavou stopu na podlaze, která vede ke dveřím označeným číslem 666. Na zemi je něco jako krev. Au. Je jí tam spousta. Podívej na to. To je krvavá stopa. To je šílené. Jde to ke těm dveřím. Co to sakra? To je vandalismus. Pokračujme. Uvnitř jsou skvrny, které vypadají jako krev a dokonce i nábojnice. Co to sakra? Někdo tam krvácel. Je tohle skutečné? Co to? Brácho. Je to všude. Cože? Tohle nemůže být skutečné. To je šílené. To je. Na dveře napsali 666. Pak je slyšet několik silných úderů. Ale to vypadá reálně. Doufám, že to tak není. Ach, sakra. Hej, jsou tu nábojnice. Sakra. Někdo je tady uvnitř.
Později při kontrole kamer, které nechal zapnuté, objevil na záznamech postavy pohybující se po budově. Video natočil Franco, vyšetřovatel paranormálních jevů, který vstoupil do opuštěné psychiatrické nemocnice v USA. Místo, které je už roky uzavřené, má stále tmavé chodby, prázdné pokoje a pozůstatky doby poznamenané utrpením. Ve skutečnosti se stále snažím zjistit, odkud ten zvuk pochází. Přichází z tohoto pokoje. Bylo to zvláštní. Sledoval jsem zvuk a zkoušel ho zachytit kamerou. Chci, abyste viděli, kolem mě se nic neděje. Tento pokoj je úplně prázdný a tyto dveře se otevřely samy. A to jsou těžké dveře. Zatímco Franco prozkoumával jednu z oblastí, dveře se začaly pomalu sami otevírat. Za nimi nikdo není. Nevypadá to, že by foukal vítr, a přesto je pohyb zřetelný. Franco vejde dovnitř, aby to mohl zkontrolovat, ale místnost je úplně prázdná. Později statická kamera venku zachytí bílou postavu, jak přechází přes pozemek, zatímco si toho Franco ani nevšimne. A uvnitř budovy se plastový závěs otevře, jako by někdo neviditelný prošel na druhou stranu. Tohle je děsivé. Chci se ujistit, že tam dokážu dojít pěšky. To se pohnulo. Může to být způsobeno pod tlakem nebo před tlakem, ale mohu se mýlit. Říkají, že to může být jen vzduch, sugestce nebo možná náhoda. Ale stalo se příliš mnoho věcí za velmi krátkou dobu. Tento klip ukazuje muže, který prozkoumává sklepní prostory uvnitř velké budovy. Je tam úplně sám a je noc. Chodby jsou tiché. Není slyšet nikoho v blízkosti a zpočátku se zdá být všechno docela normální. Ale když postupuje dál, něco náhle naruší veškerý klid. Odkud se to mohlo vzít? Do prdele.
Těžká kniha spadne na zem z blízké plochy s velkou silou, i když poblíž nikdo není, kdo by ji mohl shodit. Zvláštní není jen to, že spadne, ale i způsob, jakým se to stane. Najednou bez varování uprostřed úplně prázdného místa. Někteří si myslí, že to mohlo být připravené, zatímco jiní mluví o průvanu nebo špatné poloze předmětu. Ale když se podíváš na video, jaké vysvětlení bys tomu dal ty? Tvůrce paranormálního obsahu Raga se rozhodl prozkoumat opuštěnou nemocnici, o níž se říká, že v ní straší. Vzal si kamery, vyšetřovací vybavení a strávil hodiny procházením tmavých chodeb a schátralých místností. Během návštěvy se ale nic opravdu zvláštního nestalo. Problém začal, když se vrátil domů. Hola. Brzy poté se v jeho obýváku začaly samy pohybovat věci. Dveře se prudce zavíraly a během natáčení bylo slyšet znepokojivé vrčení. Dveře se hýbou. Právě udeřili do židle napravo ode mě. Tam. Co jsem vám říkal? Do prdele. Později se pokusil navázat kontakt s čímkoliv, co to všechno způsobovalo. Pokud je tu nějaká duše, která potřebuje světlo, ať je tady. To jsem vůbec nečekal. Během seance spadlo na zem několik předmětů z její kuchyně a krabice na nábytku se zdála změnit polohu, aniž by se jí někdo dotkl. Myslíš, že Raga si z nemocnice přinesl něco, co se na něj přichytilo, nebo to všechno může mít mnohem jednodušší vysvětlení? Majitel psa si myslel, že je doma sám, když se najednou na kameře zachytilo něco velmi zvláštního. YouTuber Hupla Jupla Vejntido si nejdřív myslel, že jeho kamarád Derek vešel dovnitř, aby si z něj vystřelil, což už prý udělal dřív. Ale jeho fenka Nala začala štěkat a chovat se úplně nenormálně. Nala. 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 Nala? Derek?
Nalo, vylez už. Nalo, vylez už, vážně. Derek? Kam jsi šla, princezno? Nala? Zlatíčko, ne. No. Co se děje, anděli? Koho miluji, krásná holčičko. Dobře. To je zvláštní. Nikdy jsem jí neviděl tak vyděšenou. Derek? Derek, jsi to ty? Nala. Pojďme, jdeme. Nalo, jdeme, pojď. Pojď! Když prohledává dům, najde Nalu schovanou v jednom pokoji, jak se třese a odmítá vyjít ven. Sám říká, že svou Fenku nikdy neviděl tak vyděšenou. Najednou se z jeho kuchyně ozve hluk. Když se pokusí Nalu vytáhnout ven, aby odešli, dveře ložnice se sami zavřou. Od té noci a od toho okamžiku Hubla 22 a Nala zůstali spát u rodičů. Děkuji, že jste se dívali až sem, jen ti odvážní to dokážou. Dej like, lajkuj, přihlas se k odběru a zapni si zvoneček pro další horory. Přeji ti hezké noční můry.